Ano, na vybíjí útočník a krásná hra na gól. Ano, fotbal je česká a slovenská národní hra, bezesporu. Petr Závodný je majitelem společnosti Sport Table. Dobrý den, Petře. Dobrý den. Vy jste vymysleli úžasnou hru a jak to vůbec všechno vzniklo? Povídejte. Tak společnost Sportable vznikla za účelem právě vytvoření této hry a nejenom této, ale ostatních sportovních deskových her. A vlastně celé to vzniklo na nápadu mého slovenského kolegy, který dlouhá léta přemýšlel o tom, jak převést vlastně sportovní utkání na stůl. No a náhodou jsme se setkali, on mi tu hru představil a zaujalo mě to natolik, že jsme se rozhodli to přivést na svět. Jaký princip té hry, to je fotbal, jak se to hraje? Je to desková strategická hra, to znamená, že pohybujete figurkami po rastrové ploše a vaším úkolem jako trenéra je dát gól. To znamená, že musíte ty figurky rozestavit tak strategicky, aby bylo možné si nahrát a vstřelit gól. Pohyb míče určuje kostka, to znamená, pokud hodím hodnotu 5, můžu posunout míč o 5 políček až dalšímu svému hráči nebo do prostoru, kde hráč došáhne při příštím tahu. Vy na to ovšem jdete vědecky, protože spolupracujete dokonce s reprezentacemi fotbalovými. Ano, tuhle první edici vlastně zastřešila česká a slovenská reprezentace, která nám svolila využít jména hráčů, fotbalové dresy. Vidíte, že i některé ty jejich loga jsou oficiálně použita a bude to zároveň jejich oficiální merchandising. Jaké byly první ohlasy na tu hru? Ohlasy jsou výborné, nejenom teda v České republice, ale i v zahraničí. Všem se hrozně líbí design, kvalita a provedení, že to není jenom hra, ale je to zároveň doplněk designový do pokojíčku nebo i na stůl. Nebo klidně do hospody. Do hospody samozřejmě také. Ale hraní s alkoholem je poměrně náročné. To je pravda. Tím se dostáváme k tomu, pro koho je určena tahle hra. Já bych řekl, že pro všechny. Hra je určena, no, já bych řekl, pro děti od 10 let, protože je to strategická hra a musí se přemýšlet nad strategií, ale samozřejmě horní hranice věku není žádným způsobem omezená. Je pro ženy, pro juniory, vlastně pro všechny. Ty ohlasy a ta výjimečnost, to vás asi vedlo také k tomu, že jste ji přihlásili do soutěže Grand Prix? Přesně tak, ta hra má několik světových unikátů, samozřejmě pouze od her, o kterých my víme, můžou existovat hry, na které jsme nepřišli, ale třeba zásadní věc, která je, že hráči mají svoje úlohy podle postavení na hřišti, to znamená, jsou rozděleni na obránce, středopolaře, útočníky, zároveň můžete použít speciální kartičky, které jim dávají lepší vlastnosti a další unikát, který jsme nikde jinde nenašli, je střídání, který má opravdu význam, to znamená, že stejně jako ve fotbale, pokud potřebujete útočit, vyměníte obránce za útočníka a posílete tím útok. Takže to je opravdu strategická hra. Jaká je vaše strategie do budoucnosti? Naše strategie do budoucnosti je tuto hru prodat na českém a slovenském trhu českým a slovenským fanouškům a zároveň se pokusit najít partnery pro další edice, ať už mezinárodní úrovně, to znamená jiných států, národních mužstev, anebo i na klubovou úroveň, to znamená, že udělat ať už českých kluby nebo mezinárodní kluby. Kde si fanoušci a příznivci fotbalu mohou koupit? V současné chvíli si můžou hru předobjednat na našich webových stránkách www.tojefotbal.cz a doufáme, že do budoucnosti bude distribuce běžných prodejnách hraček a deskových her. Petře, já vám děkuji za rozhovor a za ten krásný nápad, který určitě potěší všechny fanoušky českého a slovenského fotbalu a také fanoušky fotbalu ve světě. Já taky moc krát děkuju. Tak jdeme na fotbal.